Dobrý den, jmenuji se Krištof Kohout, je mi 12 let a pocházím z Plzně. Hraju na housle, na kytaru, zpíval jsem ve sboru, zpívám v divadle, hraju na flétnu a hraju na klavír. Vážím se samozřejmě všech úspěchů, ale mezi mé největší houslové úspěchy patří 3. místo na mezinárodní Kocianově houslové soutěži, první místo a zvláštní cena na mezinárodní houslové soutěži mistra Josefa muziky v Nové Pace, a to, že jsem si zahrál na začátku listopadu s Plzeňskou filharmonií. Mé největší kytarové úspěchy jsou první místo z mezinárodní kytarové soutěže z Ruč nad Sázavou, první místo plus hlavní cena na celostátní soutěži Pragitara Klasika.